Milí očkaři, staršího hosta jsem tady ještě neměla, ale naštěstí jsou tady dost široký schody, takže nemusím vstávat. A hlavně i vy zůstaňte sedět, protože tady vítám vedle sebe legendu Petra Jandu. Ahoj. Ahoj. Hele, já jsem řekla, že jsi úplně suverénně můj nejstarší host. Neuráží tě to? No, tak ve mě vždycky trhne, jako musím říct, jo? Protože už často jsem jako nejstarší v té společnosti. Hele, a to jsem to ještě mohla sečíst a mohla bych říct, jako, že je ti 120, bych přečetla narozeniny olympiku. No to jo, no. To bylo akorát. A tak bylo by to dobrý, že jsi 120 let, ale člověk musel nějak žít, že jo? Musel by být nějaký kondici, no. Furt, jako běhat. Na vozejku to bych moc nechtěl, no. A jaký to je dožít se ve zdraví 70 let, anebo s jednou kapelou hrát 50? Prosím tě, mně to přijde úplně přirozený oboje. 70 let není žádný věk v podstatě dneska to je dokonce ještě není stáří. A co je ale těžší jakoby z těch dvou věcí? Ta kapela je těžší, no. Fakt? Hmm. Kapela je těžká, tam ty vlivy totiž člověk všecky neovlivní, jo. To svýho zdraví tam si může přestat kouřit, přestat popíjet. Prostě přestal nějak, si? No, přestal. Všecko? No ne, tak nekouřím už 5,5 let, popijím zřídka kdy, ale s tím jílem je to blbý, no. Já prostě pořád jsem vyznavač takových těch masitých pokrmů, takže mám s tím problém. A jsi fešák? No nejsem, ale nejsem. Seš... No, tak já to tady zatahuju, nemyslím si. Tak to klidně povol. Kdybych hlal úpad, tak jsem omlil. No ať je to jakkoliv, každopádně jako olympici slavíte 50 let výročí a taky chystáte turné. Vím, že 10. listopadu hrajete v Ostravě, ano. 12. hned v Olomouci. Je to možný. A tak dále. Tak co vůbec na tom turné, na co se můžeme těšit? To bude opravdu velký turné, to bude, nechci říct poslední, bude to asi poslední velký, bych řekl, jo, pak už budou jenom menší koncerty. Jako úplně poslední velký? Ne, no jako, no myslím si, že už takhle velký turné, do toho asi už potom pouštět nebudeme. Nevím, mám takový pocit, že to takhle nějak bude prostě. Bude to s Národním symfonickým orchestrem, což bude taková určitá změna. Některé ty písničky budeme hrát samozřejmě normálně v klasické čtyřčlenné přestavě, tak zhruba polovinu a polovina bude s tím orchestrem. Některý dostanou trošku asi jiný půvab, jinou stavbu, jinou barvu. Budou jistě zajímavý pro lidi, kteří jsou malinko přearanžovaný, ale budou to pořád ty olympijské písně. Takový ty některý stadionový. Já se těším na to, že si lidi s náma zaspívají, že budou vstřícní, že budou milí. Nadšený. A teď takhle kluci, když spolu hrajete dlouho a už taky přece jenom mám není 20, šetříte se po koncertech? Pokud jedeme domů, což je velmi často, tak máme tam takovou partičku, kteří jako zastavují často, hodlají zastavit u každý pumpy skoro, protože jim uchází benzín, jak říkají, ale já v tom nejedu, já si dávám bacha na sebe. Slyšela jsem totiž, že tě víc baví hudbu skládat, než poslouchat. Platilo to tak jako vždycky? To je pravda, no. Teďko zase trošku si přehodnocuju svůj svět a zjišťuju, že jsem spoustu hudby vlastně neslyšel, protože k tomu nemám tolik příležitostí. Protože když třeba Krejčí šije oblek, tak si pustí nějakou muzičku, ale já si k tomu skládání nebo ke cvičení na kytaru žádnou muzičku pustit nemůžu, že jo? To je pravda. Což je takový trošku problém, takže nemám tak naposlouchán jako třeba Milan Brown, ten je naposlouchaný, ten encyklopedie. Já jsem v některých oblastech úplný začátečník a tak se to snažím dohánět. A nestává se třeba někdy přeci jenom, když něco někde zaslechneš, že si řekneš, ty, to je pecka, tohle bych nikdy nedokázal, že třeba máš takovou tu jako, že ti to mrzí? Pravda, ano, to je pravda, že mám takové věci, které když slyším, tak si říkám, Helgo, to je tak pěkně natočený, tak pěkně odspívaný. Co třeba v poslední době tě takhle jako úplně chytlo? Já jsem teďko hrál takovou rock session nebo guitar session s dvěma kytaristama, s Honzou Kirkem Běhunkem a s Michalem Mimim Knopem. Měli jsme sérii takových 4 koncertů po klubech a tam kromě svého kytarového repertoáru jsem se musel naučit některé písničky světového repertoáru. Takže znova jsem si tam ověřil, že třeba Metallica nebo AC/DC, to jsou opravdu skvělý, Thin Lizzy a Steppenwolf, že jsou to prostě skvělý kapely, tak jsem si to trošku doháněl a dohledával jsem si, co ještě hrál jinýho, protože jsem leco zapomněl, tak, ale je to všechno z oblasti takového toho řízního roku, to mě baví pořád. Takže ani cajdáky? Ne, cajdáky, ne, že by mě nebavili cajdáky, ale už vůbec teda, co mě nebaví, to je pop. Není pravdou, že člověk pak už takhle časem spíš je radši doma s rodinou? Že když by si mohl vybrat mezi koncertem a Alicí a dcerama, že radši teda doma? Zrovna včera jsem říkal Alici, Ali člověče, já čumím jak blázen, já jsem furt doma. Já ještě před takovýma 30 lety bych byl furt pryč někde. Před 30 lety to jsem se narodila. No, ale teď už jsem jako rád doma, mě to tady baví a
našel jsem si takový režim, program, včera jsem se díval na fotbal třeba, pak jdu na počítač, tak si tak brouzdám, no pak si brnkám, pak si něco pouštím, pak něco píšu, odpovídám na dopisy, dělám ty korekce svých novinových článků a takový různý mám práce prostě, ale abych pravdu řekl, už se mi moc nechce. Je to možná tím, že bydlím za Prahou, že musím daleko, použít auto a nemůžu si dát panáka, pivo a tak to mě asi trošku limituje. A hraješ si s dětma? Hraju, ano. A na co si Petr, to by mě zajímalo, na co si Petr Janda hraje. Kraviny dělám, to dělám panáčka. S panenkama dělám. Normálně, no, kraviny, převlíkáte strašný. Všechno jako. No, klobouk nasazu, s Aneškou si hraju, ty už tam už chápe. Třeba. No, nebo domino hrajem, nebo fakt, karty, jo. Ale to ona ještě moc nechápe, no, ale hraju si s ní, že si lehnu na zem a s těma hračkama si skládám. Bláho. Koníčky si dáváme. A naučil jsi třeba něco, seš na něco pyšnej, jakože já jsem třeba syna mý kamarádky naučila plivat, jo. Chápu, že to není úplně. To ona umí, aniž bych se o to snažil, no, občas plive na veřejnosti a to mě není. Malá, jo. No, udělá takovou slinu a pustí to na zem. Neumí takzvaně flusat, to umím zase já. Tak to bys si mohl možná. To bych jí mohl naučit. No. To bys možná, a nevím, jestli by já chci naučit pískat na hubu. Jako nikoliv na prsty, ale na hubu. Aha. To je takový, aby mohla pískat. No. To je důležitý jako třeba sebeobrana. A můžeš to ukázat jenom, jak se to... No, to se tak pískalo. To dělám blbě. A co tam máš tím jazykem? Jak takovou, takovou tam mám takový okápek. Nebo... Ale to není hlasitý, ale... To je dobrý, no. Koukám, že kdybych jako chtěla pískat na psa, tak... Na prsty se taky pískalo. No, já mám vždycky špinavý. To je dobrý, no. To je omen. No, dobrý, tak to je no. Skoro já si nemusím dávat ty prsty. Tak to... Já nemůžeš, máš třeba hraješ na kytaru. No, tak pak. Já si vzpomínám, že jednou jsem takový... Ale možná bychom to mohli, mohla bych ti jako posloužit, prsty, že bys no. Mě mohl zapískat. Tak schválně, jo. No, počkej. Teď nevím, jestli to... mám čistý, jako opravdu dobrý, jsem docela čistotná to, holka, to musí to bys musel na svoje asi, no. Tak, i na jeden jsem to uměl, takhle. Rozhodně nikam neodcházejte, protože se ještě hodně dozvíte. A normálně, když by třeba někdo zazvonil, tak by si šel v těch slipech otevřít? No, klidně, no. Fakt? Jo, jo. No tak, mladý holky naučíš pískat, až na to budou mít věk. No a co třeba hraní na kytaru? Na to se těším právě. To já jsem si naplánoval, že od příštího roku začnu svoji dceru učit na kytaru. Kolik je tý nejmladší? Budou jí 4 roky. Takže od 5 let? Od 4. Od 4. Teď jsou jí 3. Aha. Po 4 let se bude učit na kytaru. Samozřejmě ne žádným drillem, že bych jí karabáčem nutil, ne, co když se jí to nebude líbit? Prosím? Co když se jí to nebude líbit? No, já myslím, že se jí to bude líbit, protože už teď se jí to líbí. Fakt? Na mě chodí koukat a hrabe mi do toho. Tak, a zahraješ mi něco jenom jako rychlýho, no, něco no, jako... Jasně, počkej, já jsem u toho sádko. A ty jsi říkal, že hraješ prstama? Prstama taky umím hrát, no. Ale ono totiž to trsátko přeci jenom je silnější. A ty nenosíš takový ty dlouhý nechty, viď, co nosí? Ne, to nosí. To není hezký, viď? No, to se mi nelíbí. No, a mě, proč to je? On jako... hlavně ten nehez občas prdne při hraní. A to je opravdu jako dlouhý nechty nosí muzikanti kvůli místo trsátka? No, to jsou ty klasický kytaristi, nosí dlouhý nechty. Ono se nechají si narůst dlouhý nechty a brkají těma nechtama, protože to je silnější. To je ale úplně hnusný. No, já nevím. No, tak oni jsou na to zvyklí a když jim to prdne, tak mají vteřinový pilu a zalepej si ne. To. No jo. Tak počkej, tak schválně. To má hrozně zvláštní zvuk. Ale je slabý, no. No, protože nejseš připojený. Nejsem, no, je to taková, ale kytara. Tuhle kytaru jsem... Kolik stojí takováhle věc? Hele, to jsou kytary, já mám pocit, že to asi až tak drahý nebude. Jsou kytary, které stojí několik stovek tisíc a jsou kytary, které stojí třeba 6 000. Tohle bude taková, řekněme, těch, já to nevím. A tuhle kytaru ty já jsi začal? Já jsem tuhle kytaru dostal, no. 50 nám. Jsem na ní pyšnej, že má tu 50 a taky s ní začnu ten koncert 50 nám a mám jí pověšenou jako takovou relikvii, ale... A od koho jsi dostal? Dostal jsem jí od jednoho kytaráře z Třebíče, pana Švehly, který mi prostě nabíjí, že mi vyrobí kytaru k 50 letům. Yeah. A tak já jsem rád, že mi to udělal, protože se tomu hrozně věnoval, ta kytara je... A má něco speciálního? Je jasný, kdyby ne, jí někdo ukradl, že by padesátky bylo... ne. A kromě toho, že teda se jmenuje Želva, a je zřejmě z nějaký želvoviny nebo z nějaký repliky želvoviny. A má takový ostrej kovový tón. Je taková ostřejší, no. Krásná je. Ta by se mi líbila. Jo, no. Já ti pak půjčím. Tak. No, prostě ty děti budu učit na kytaru nebo na piano. Anešku jsem myslel, že budu učit na kytaru a Rozárku na piano. Oni mají k tomu ty jména takový. Se mi zdají akorát, no, Rozárka bude hrát na piano. Petře, kolik je tvojí třetí ženě Alici?
30 let. Tak to je stejně stará jako já? Když no, mluví můj manžel? No to jasně, samozřejmě. A opravdu má na tebe takový, jako, takovou silnou ruku, že třeba tě donutí dělat domácí práce? Ona nemusí, já to dělám docela rád. No, co děláš nejradši? Já třeba každý den vařím. A co vaříš? Vařím, tak včera jsem zrovna nevařil, protože jsem byl... Počkej, včera jsem vařil. Včera jsme měli, co jsme tu měli včera? Po polívku křestou jsem dělal, ne, včera jsem dělal, počkej. Tak vařím každý den, tak si to nepamatuju. Tak ty nevíš, co bylo včera, víš? Ježišmarja, včera, co jsem vařil včera? To jsi mě zaskočila. Ty víš, co bylo včera za den? No asi čtvrtek, tak počkej, včera jsem měl volno, takže jsem vařil. No. Aha, už vím, co jsem vařil, já jsem byl na houbách, přinesl jsem řípky, tak jsme dělali houbovou řípkovou omáčku. A vařil jsem hovězí polívku a to, co jsme použili jako z těstovina. A to jsi teda takhle vzorný. Ano, já to mám rád. Ty jo, a žehlení, jako vysávání? Umím žehlit a musím říct, že ne. Docela i rád. Ale teďko už máme zase mandl, tak to vozíme většinou na mandl. A koukáš u toho na telenovely u žehlení? Ano, koukám, ne, na to, koukám, mám puštěnou televizi, koukám takhle. No a dolejvám tam tu vodu, protože když tam je voda, no to je pořádně pomalu, napařený, no, to je jasný. No. Mám takový prkno pěkný a zpívám si u toho. A... Hele, ale to seš normálně snovej manžel. A co máš na sobě třeba takhle u toho, že mají trenky, ponožky, tričko? Někdy chodím v trenkách doma, já trenky nenosím, takže ve slipech, no, ale v takových těch kalhotkách, že? Jo. No, boxerka, řekněme. Ale někdy mám tepláčky, který ta poslední dva, že jsem vždycky tepláčky. Nenáviděl tepláky, nenáviděl k smrti. A dneska občas je na mě tepláky, ale manželka mi takový ty modrý s tou gumou? Červený mám, červený. S gumičkou, takový, mají gumičku. Ne, takový teplákový, ale pěkný takový. Jo. Já nemám rád ty s těma lampu, jsem takový ty no. Takový ty tenoučký tepláčky, v tom chodím, no a na tričko máme doma teplo. Tak a normálně, když by třeba někdo zazvonil, tak by si šel v těch slipech otevřít? No, klidně, no. Fakt? Jo. To by se nejdřív nepodělal kukátkem, kdo to ne, je? Ne, on totiž, odevří, ono to je složitý, já, že barák je totiž postavený uvnitř parcely. Takže není takže, možný, aby někdo no, tam jako... No, on může zvonit u branky a já se podívám, kdo to je a tak, no. Chci se ještě zeptat, chodíš třeba na preventivní prohlídky? Mám svýho doktora. Fakt jo? No jo. Normálně prostě tě kontroluje ano, pravidelně všechno. On mě řekne vždycky, teď by je čas na krev, čas na moč. Ne. Čas, a jak často ty lidi časy jsou? Tak dvakrát, třikrát do roka. To seš teda opravdu úžasný, to takhle se o sebe staráš? Ano. A je to ze strachu, nebo je to prostě čistě tak jako, že jsi to měl takhle celý život? Ne, já jsem až od té doby, kdy mě přišli na to, že se mi ty cévy prostě zúžijou, proto jsem taky přestal kouřit a dostal jsem se k němu, protože on je ten cévař, tak do té doby jsem se celkem staral akorát o ten svůj tlak a cholesterol, ale asi špatně. Ale málo teď, asi. Teď už, protože mám tu zodpovědnost, ty malé děti a tak, tak se o sebe starám mnohem víc. A musím říct, že to je příjemný, že mám doktora, že mu zavolám a on mě buď poradí, nebo mě vyhoví prostě, že to je strašně fajn. Teda já snad jako jediný, co můžu říct, je, že jsi normálně ideální manžela táta. Vidíš, no. To je prostě krásný. Škoda, jsme se nepoznali dřív. Víc, no, to být manželé. Víš, měl konečně vysokou bavu. Ty jo, to by byly děti. Krásný, inteligentní, uměli by zpívat a hrát na kytaru. No. To je sen. Pokud sledujete Drzou Dianu pravidelně, tak víte, že si vždycky na každého hosta něco připravím. A ty máš 4 dcery. Jo. A mě by zajímalo, jestli si pamatuješ z hlavy, která se kdy narodila. Takže první je Marta. Marta 13. dubna, 70. Teď mě to vůbec nevychází. 74? 4. Tak. Eliška? Eliška se narodila 8. prosince 92. Teď ti bude 20, že předpokládám. Dcera Aneška, to zase tak 2. prosince 2009. A Rozárka? Rozárka 27. května letos. No to je geniální. Ty jsi šikovný. A máš třeba, musíš si do kalendářů dělat hvězdičky? Nebo si to... No musím, protože ono těch výročí je strašně moc. 4 děti, manželka, tchýně, švagrová. Prostě už se v tom trošku neorientuju. To jsem úplně v klidu, protože já jsem mladší než ty a neorientuju se vůbec. Já nevím ani, kdy já mám svátek, jo? Jo. Takže to. Ale hele, já jsem přemýšlela nad tím, že se určitě jednou stane, když máš ještě 2 malé dcerušky, že manželka třeba bude zaměstnaná, že toho bude mít jako hodně. A že budeš muset holčičky třeba vypravit do školky. Jo. A tak právě jsem si připravila takový test. Tak jsem nakoupila tady takovýhle holčičky, budou určitě dlouhovlasí. Ano.
A jestli bys byl tak strašně hodnej, vy, to jsem ti koupila, pak si to můžeš všechno odníst. A jestli bys byl tak hodnej a zkusil mě jako učesat, že jsem na cestě do školky. Jestli bys mě jako mohl ozdobit, cokoliv mi můžeš. Tohle to ceruškám kradu. To jim kradeš, jo? Tohle to již. Počkej, já se otočím. To se dává na kytaru, tohle. Ne, to nedávej na kytaru. No, říkám jako. To je hrozná škoda takový gumičky. Tak počkej, já se v tom moc neorientuju, tak já bych začal asi. Tak to udělám. Tím bych skončil, jo? Takže hele, tak počkej, já ti udělám culíček tadyhle. Jo, já si tady takhle vytáhnu tohle to. Tak hele, dávej bacha, jo. Udělám ti takový jeden culíprkt. A já slibuju, že takhle půjdu normálně jako do města, tak to dávej bacha. A všude budu říkat, že mi to udělal Petr Janda, tak bacha. Já myslím ty vlasy. Samozřejmě. Snad to bude držet takhle, dobrý. Tak ještě druhou stranu. Počkej, ale ještě nějakou podobnou, tak tady ještě jednou. Měli by tam mít dvě. Jo. Dala jsem si záležet. Tak počkej, dám dvě, protože do prostředí dám ještě. Tam vydáš ještě jedno. Ještě jedno. No a takhle holčičky jako chystáš? Já chodím s holčičkama do školky, teda s malou, s Aneškou chodím do školky, ona už chodí, že jo. A neprotestuje ráno, tak to dneska ne, tati. Akorát teď jsme jeli do školky, ale já ti to budu muset utáhnout, mám to podat. Utáhni, nevadí. Jeli jsme jíko do školky a ona, že maminka neobjala maminka, že nejdřív, že dala mamince pusinku, tak jsem se zastavil, ano, a řekl jsem, tak pojď, zavolali jsme maminku, aby dala mamince pusinku, tak dala mamince pusinku. Tak jsem jí připoutal v autě a jeli jsme asi po kilometru, fňukala, maminko. A já říkám, co zase, maminka mě neobjala. Ježi, takže znova vracečka. A já říkám, ne, to říkal, to už ne, to už s tebou nepojedu zpátky, to já tě obejmu potom. A tak jsem přijel tý školky, říkám, tak obej mi tatínka, tak mě tak hezky obejmala. No, a co rodiče spokojná. Třeba takhle, když přivezeš děti, holčičky do školky, jako nechtějí třeba podpisy, nebo víš, jako ne? Ne, oni jsou solidní, oni. Že by si tě jako prohlíželi ne, ne, a... To snad čuměj samozřejmě. Ale to se mi docela povedlo, člověče. Tak a teďko bych ti dal ještě ti dám tady, takhle, ještě ti dám tady dvě mašličky takhle do boku. No. Když se bys viděl, jak se v tom vyznám, jo. To jsi neuvěřil, ty říkám normálně sen, jako Petr Janda sen. Dobrý, ukáž. Ještě tady. No. Tak. Počkej. Klidně můžu, já mám palici dobrý, tvrdou, no. A teď no. Ti dám. Čelenku. Jseš pravá nebo levá? Pravá. Tak je to pravá, tak je to tak takhle je to správně. Pravá. Za uši možná. Takhle až, jo. A ještě bych ti to něčím ozdobil a teď, hele, ti motýlka. Ten je, viď? Ten je krásný. Toho bych ti dal dopředu. No, tak to, ten mi toho mi dej takhle. Jestli to tam bude držet. No, bude. No. Úžasný, člověče. Jo? Pěkný. Ještě se vám otočil, abyste to viděli. No, dobrý, jo. Krásný. Dobrý. No a tohle to všechno to si můžeš vzít a můžeš holky pozdravovat tady holčičkám, tak si to učišou a já takhle odcházím do města, jo? A možná v tom budu dneska i spát. Ahoj. Chtěla jsem vám právě oznámit, že mám novýho stylistu a vizážistu a ten se jmenuje Petr Janda. Tohle to krásně mi celý vyrobil na hlavě. A já jsem zvědavá, kdo tady bude příště a co novýho se třeba naučím. A pokud byste tohleto všechno chtěli vidět ještě jednou, mrkněte se na www.očko.tv. Tam je totiž archív. Čau.